Přátelé, já vás zdravím. Dobrý den. Pokračování s tímhle tím vozíkem. Já vám hned ukážu, co se na něm pokračovalo, co se na něm vlastně nepokračovalo. Koupil jsem si tažnou kouli a to budete koukat. To vám ukážu, to mám na ten domácí vlastně traktůrek. Ale proč jsem ho chtěl vlastně odhlásit, jo? Já jsem v tom mým posledním nebo vlastně předchozím videu o renovaci a vystužení a přidání tlumičů, a to jste už je všichni viděli, o tomhle tom vozíku, tak já jsem řekl tuhletu větu. Jak by se na tom tvářil na technický? Já to řešit nebudu, ten vozík prostě odhlásím. A ta věta ve vás prostě vzbudila fakt jako emoce, vášně, když to takhle řeknu, spousta lidí jste psali, prostě, že to je škoda a kde si, co si. Já ho samozřejmě odhlásit nechci, jo. A to, proč jsem to řekl a tak, hele, já vám k tomu fakt něco řeknu a myslím si, že mi určitě musíte dát za pravdu. Každopádně jdem sem brknout na to tažný, jak to na tom traktůrku má vlastně vymyšlený. Jo, ale dívejte, to mě přišlo, když jsem si koupil tažnou kouli za 236 korun. No tak polezven. Ano, slovy 236 korun. Jako to je hustý. Dokonce je to chromovaný, zinková akorát matice s podložkou. Ale to je mazec, jako 236 korun. To mi řekněte, jaký to můžou být výrobní náklady. Ono je to teda Polsko, jo. Na vozíky o jakoby nosnosti celkový dojede na 0,5 tuny, takže fajn. Ale 236 korun? Jako to je docela masakr. Jako já nechápu ty výrobní náklady. Nic, já vám to jdu ukázat, jak to mám vymyšlený s tím traktůrkem. Ale traktůrek, jo, já ho mám takhle. A i pod pachtou, jo. Ale dívejte, to je ty klasický oko, nebo jakoby tažný, že jo, na oko. No a tuhle to koule, já to mám vymyšlený tak. Jo, ona se sem krásně vejde, jo. Že ji můžu takhle protáhnout, protože tady teda, co mě mrzí, tak ten závit nevyjde přes to celý, jo. Ale v tomhle případě to jako asi nevá. Takže to dám prostě přes podložku. Jo, ale. Šup. Co? A traktůrek bude mít tažný? A vypadá to docela jako frajersky, já vám to zaberu zblízka. Ale to fakt nevypadá špatně. Je to na škoda, no, že ten závit fakt nevíde přes to celý. Ale to tam úplně krásně jako svítí. A na to tahnutí jenom toho vozíku, prostě tím traktůrkem, hele, tady po zahradě. Já mu takhle odpachtuju. Já ho nechci úplně celýho rozrostl, protože jsem ještě potřeboval vyškubnout. Tady starý ještě pletivo zbytek traktůrkem, to jsem tím vytrhnul. A ještě budu potřebovat, takže ho mám jenom pod pachtou. No ale, takhle budem prostě tažný, takže ten vozík jako po zahradě, hele, na to tahání po zahradě si myslím ideální. Nicméně ono by to chtělo mít aspoň podle mě v takovýhle vejšce, no uvidím, jo, bych nikde jako by s tím nezadrbnul. To se ještě musí vyzkoušet, na to jsem hrozně zvědavej, až to prostě vyzkouším, jak se to bude chovat, ten vozík. Po té zahradě. Ale proč jsem to koupil a za 236 korun, hele, za mě to nemá chybu. Jinak teda mrkněte, pokračuje s výstuhama na tom vozejku. Není tak, že by se na tom nic nedělo, ale jakoby, já vám to pak ukážu celý. Jo, asi celý hotový podvozek, takže nemá smysl po kouskách, jak se co svařuje, ukazovat. No, to je asi blbinka. Jinak, vám teď fakt řeknu, jo, jak jsem to zamýšlel s tím odhlášením a hlavně to, co mě přišlo divný, protože mě tohle to fakt přijde hrozně zvláštní, jakoby, jo, to, jak někteří lidi to tak berou, nebo jak na určitý věci, jakoby, reagujou. Tak, já jsem musel jít do stínu k motorkám, protože mi venku dneska fakt horko a ten důvod, vlastně primární účel toho videa, proč to točím a co mě přijde fakt jako divný. Dívejte, vozík, jasně, hele, mě vyšel na nějakých 1500, tak jsem o tom mluvil, kde si co si prostě se svařuje, dává se dohromady. A kdyby, nedej bože, neprošel technickou, tak jak jsem říkal, nechám si ho klidně, jenom budu ho tahat za traktůrkem, nechám si ho prostě na zahradu. Že ho odhlásím, no jo, jenomže mraky lidí psalo, že je to prostě extrémní škoda a krásná a jakoby původní dobová SPZ-ka a ať to nedělám a že to je škoda a furt každý škoda. Hele, proč vám to říkám? Já jsem, je to tak rok, možná rok a půl zpátky viděl video,
takovýho mladýho kluka, ale nepamatuju si, kdo to byl, jenom to na mě prostě vyskočilo, jak jsem na to koukal. On si přestavoval pionýra, jo, taková přestavba, prostě měl z něj radost, nevím, kolik mu mohlo být let, 14, 15, něco takového. Prostě si zvednul vejfuk, dal si tam jiný řídítka a natřel si ho celý na černo, říkám fakt jako, že natřel, jo. Takže bylo to vošklivý, ale ten kluk z toho měl radost a o to jde. On z toho měl hroznou radost prostě, ale mraky lidí v komentářích mu to dávalo prostě sežrát, jaká je to škoda, že skoro zničil prostě veterána, jo, jenomže všech pionýrů, dohromady všech modelů, komplet všech pionýrů, všech modelů, včetně Mustangů, bylo vyrobeno něco přes 3 miliony kusů. Takže opravdu to není škoda. Neřeknu, kdyby někdo zničil opravdu rumpála, OK, nebo nějakou speciálku, nebo SVčko, OHVčko, to je škoda. Pionýra škoda není. Ten kluk z toho měl hroznou radost. Mně ho normálně bylo fakt jako líto. A vysvětlete mi, jak někdo může říct, že je toho škoda, že je toho pionýra prostě škoda. Když se nad tím zamyslete, co to je za kravinu, co to je za nesmysl. Škoda je, nebo že to je chudák, jo, chudák motorka, ty vole, chudák motorka. Chudáci jsou podle mě smrtelně nemocný lidi. Chudáci jsou týraný zvířata, to jsou chudáci, ale opravdu není chudák hromada železa. Prostě není. A pořád je to soukromý vlastnictví. Takže ten kluk si s tím pionýrem může prakticky dělat, jakoby co chce. On si s tím samozřejmě může, co chce dělat, jo? Nebo si s tím samozřejmě dělá, co chce, jo? Jako já si dělám, co chci s tím mozaikem, tak to prostě je. Ale jako, vysvětlete mi, jak někdo může napsat, že to je chudák motorka. Prostě je, pořád je to jenom železo. Pořád to není lidský život, pořád to není zvířecí život. Jo, chudáci jsou fakt smrtelně nemocný lidi. Chudáci jsou opravdu týraný psi, týraný zvířata. To jsou chudáci, ale ne kus prostě železa, že jo. A každý z nás máme tu možnost, pokud řekneme o pionýrovi, že to je chudák, tak si můžeme otevřít nějakou inzerci, třeba pazoš. Vememe si klidně 10 000 korun a za desítku si těch pionýrů bez papírů, teda OK, ale můžeme si jich tam bez papíru vybrat nepřeberné množství, protože ty ceny, kdo to sledujete, tykon fakt padají dolů. Tykon, pokud někdo z vás máte nějaký zbytečný prachy, kupte si prostě veterána. Jo, ty ceny těch jsou fakt dole. Tak za mě se nevyplatí nic moc prodávat, vyplatí se něco fakt jakoby spíš koupit. Myslím si, že ten trend ještě chvilku klesající dolů bude. Ono se to v nějakém bodě zlomí, pak to začne jít zase trošičku nahoru, ale takový ty doby, kdy jste před rokem, jestli to pamatujete, před rokem prostě hezkýho pionýra bez papíru, říkám hezkýho, pod 15 neviděli, tak dneska si za desítku vyberete. Tak to prostě je a při těch malých cenách, tak jsou ty rozdíly vidět málo, ale třeba já jsem viděl hrozně hezkou čízu, vlastně sportku, 475 a viděl jsem jí, myslím, že stála 29 tisíc za ní chtěli, ale krásný původní stav, zachovalý, nic bych s tím nedělal, jenom bych tu motorku očistil, nakonzervoval bych lak, nakonzervoval bych chromy a nechal bych jít tak, jak bej, to byl dokonalý původní stav. A před rokem a půl, pod 50 byste ani byste neměli šanci ji prostě vidět, jo. Takže ty ceny se takhle hejbou, ale to bych zase odbočil úplně kam jinam. A tím jsem chtěl říct to, že prostě jako nikdo, nemůžete přece napsat v kus železa, že je to jako chudák, jo. A mně tohle to prostě přijde hrozně divný. Hele, já mám jednu nádrž na velkou kývačku, je to ten starší model s dírou na ampermetr. Ta nádrž je z vnitřní strany prostě vyhnila, ale totálně vyhnila, že kdybych prostě, já nevím, hele, kladívkem zevnitř toho ťuknul, tak jsem naskrz, až takhle zrezlá. Po venku to vypadá jak štaž. Je to taková ta nádrž, prostě to natřít štětkou celý a šup s tím na aukro. Jo? Taková je to nádrž. Já jsem si normálně říkal, že zavolám kamarádovi, on má traktora, Zetora 40, že mu řeknu, hele, pojď mi tu nádrž přejet, mě zajímá, co ta nádrž všechno vydrží, co ten traktor z ní udělá. A já jsem to chtěl natočit, chtěl jsem to vydat, ale já to asi dělat ani nebudu. Protože by spousta lidí psalo, je chudák nádrž. No ne, není to chudák nádrž, chudák, jo, jak jsme se o tom bavili. A mně tohle to prostě přijde takový zvláštní, no, jako,
Já na jednu stranu chápu, že jako opravdu, když někdo něco zničí a má to fakt historickou hodnotu, tak je to špatně. Ale určitě není chudák tady nějaký tuctový vozek, že jo, který má člověk pro radost. A určitě není chudák nějaký pionýr, kterýho si prostě 14-letý kluk dělá pro sebe, což je za prvý super, že se na tom něco naučí. Je super, že to dělá sám, dělá to vlastníma rukama. Lepší než prostě někde se chytit party, někde fetovat, někde chlastat. To je úplně super. Já, jo, ať klidně radši toho pionýra, jak si s tím udělá, co chce. Je to jeho, samozřejmě. A radši dělá tohle, než aby se někde flákal, někde po parku, někde fetovali ty mladí kluci, nebo někde chlastali. Já s tím naprosto souhlasím. Ale prostě ten pionýr jakoby není prostě chudák, jo, není, jako, ale není. A mě by na tohle to zajímal prostě váš názor, jak vy se k tomu stavíte, jaký vy na to máte prostě celkově jako názor, jo. Hele, děkuji za pozornost. Každopádně, nemusíte se bát, já ten vozík odhlašovat nebudu. A pokud by, nedej bože, neprošel technickou kvůli přidanému tlumiči, tak ten tlumič odmontuju a udělá se technická znova. Kdyby, nedej bože, neprošel znova opakovanou technickou, tak já ten vozík, než ho odhlásím, tak ty doklady bych třeba za přepis někomu nabídnul, jo? No, tak jo. Hele lidi, fakt ještě jednou díky moc za pozornost, já jsem se dneska rozkecal. Uvidíme se u pokračování toho vozíku a já už vám pak ukážu asi video, až toho bude víc, až bude třeba kompletně zrenovovaný celý podvozek a budou se tam vlastně dávat to šasí nebo budou se tam dávat ty sajtny, jo? Takže se uvidíme takhle příště. Děkuju, mějte se moc hezky a nezapomeňte mi napsat do komentářů, co vy si o tom myslíte. Díky moc, ahoj.